Takže zdravím všichni, vidíte do dalšího hry. Dneska si opět zahrajeme Faust.io, což je hra, kterou jsem už strašně dlouho nehrál. A jelikož tady přidali spoustu nových updateů a se tahle hra je opět nějak zajímavá, je zábavná. Tak mě napadlo, že bychom se k ní vrátili. Jestli nevíte, co je Faust.io, tak je to něco podobně jako PUBG s tím, že tady máte 19, 18 lidí teď dokonce naživu a všichni se snaží navzájem. A samozřejmě asi, oh ne, dobrá, tak jo. A jedna věc, kterou já jsem vám chtěl týka říct, že konečně přidali auto. Takže můžeme tady jezdit v autě. What? To je strašný. Oh, airdrop, ok, tak je vezmeme airdrop. Počkej, můžu ho otevřít nějak? Můžu s tím něco udělat? Oh ne, já to nemám jak rozbít. Oh ne, tady jsou dva airdrop. Oh, počkat, můžu to rozbít. Počkat, takhle? No, pojď, kámo, pojď. Ha? Na, víš co? Oh, zajedeme ho, roadkill, pojď, já chci sejmout. To musíme dát. Hej, to se nám musí povíst tohle. Dívám pro vás špatný zprávy, já stále jsem nenašel žádnou zbraň. A už jakože jenom 15 lidí, což není úplně nejlepší zpráva pro mě. Já vím, že to možná bude na začátek trochu chaotický, protože já mám pocit, že jsem moc o té hře na začátek neříkal. Ale opravdu tady ta hra je celkem chaos. Musíme hodně rychle najít nějakou zbraň, protože jinak budeme končit. Tak jo, tady je kladivo. Hele, kladivo beru, je to lepší než nic. Ale ideálně bych ještě chtěl najít nějakou střelnou. Oh, motorka tady aj je, to je skvělé. Tak je ale 13 lidí naživu. A já stále nemám. Ani ně. Oh, crossbow, ok, tak jo, to beru. To už je lepší než nic. Jako stále to není střelná zbraň, ale co mám jinýho dělat? Počkáme to. Oh, shit! Ježišmarja, já jsem úplně sejmul. On to vůbec nečekal. Oh, já jsem ho zabil! Cože? Já jsem ho trefil. What the fuck? Oh, já jsem bůh! Teď se tady tohle F-ko. Ne, počkej. Tak jo, vyměníme to za tohle. Vůbec nevím, co to je. Oh. Oh shit, ne, já nemám munici, tohle je špatný, tohle je hodně špatný, tak měl bych asi sakra rychle začít zdrhat, že? Já řeším, co si jinýho můžu vzít, možná tady vezmu asi nějakou mílý zbraň pro zatím, abych měl. Já nemám žádnou munici, lidi, nevím, jestli si tady tohle uvědomujete. Tam ten týpek taky teďka, tady je jich víc, tady je trochu víc. Já vím, že asi teďka moc nekomentuju tady tuhle hru, jak bych měl, protože já jsem fakt teďka hodně v panice. Pojď! Mám ho, mám další kill. Tak jo, změníme si zbraň, píchneme do sebe injekci. Jasně, dali jsme se teďka heal, takže jsme zase naživu. Mě tady dále hra strašně baví, já ani nevím proč, je to fakt taková zjednodušená verze PUBG a teďka se mi lagla. Hej, ne, to z mě nemůžete dělat, že se laguje tady tahle hra. Co pak se tady stalo? Co je vůbec tady tohle? To nemá žádnou munici, sakra. Ježíš, můžete vysvětlit, proč tady nejsou žádný střelný zbraně, tohle je fakt divný. Normálně v téhle, že máte na konci. No jo, tak jo, poslední tři naživu. Tak kam musíme ho teďka narašovat, pojď. Počkej, dobrý, já nechám. Ne, mě kamaráde nezabiješ, mě nezabiješ, ani za hovno. Teda pardon, mě nezabiješ ani za ně. Ne, ono se to zase stahuje. Ježíš Maria, kamo, oni jsou dva proti mně? Tyvo, oni byli dva proti mně? Co to bylo, sakra? Co to bylo? Dobrý no, to je jedno. Hele, tak jo, dali jsme druhý místo, to je celkem fajn. Jako není to úplně ideálka, ale je lepší než nic. Dobrý, ale chtěl by to nějaký střelný zbraně, jako tady tohle úplně mě nedělá radost. Čili tak půjdeme do nějakého vedlejšího, tady ještě by měl být jeden takový, tady je jedno místo, ve kterým už snad budou nějaký zbraně pořádný. Štít, já nevím, jako štít není úplně věc, kterou já chci teďka. A nemůžeme tady tohle nějak rozmátit? Hej, mě tohle se nějak nezdá, protože já vím, že v téhle hře byly střelný zbraně. O ne, už začíná tahle hra. To není, o ne, tam ten typek má, ježiš, on má nějakou brychlopalnu. To bylo celkem, já se to ani neuvědomil, to bylo celkem halus, že jsme vůbec neměli žádný střelný zbraně. Já zkusím do něho, já zkusím přejít tam toho typka, prostě uděláme roadkill. Já se omlouvám lidi, já vím, že je to fakt ukrutný, dej tohle, ale co jiného mám teďka dělat, musím ho zabít, kde seš, ty se přede mnou schováváš, tady dáme krásný dr, ale, hej, cože, sakra, to jsme si nedohodli. Ok, dáme to do sebe, plupneme injekčky. Tak a možná si vezmeme, víte co, já si vezmu na schvál hammer. Ano, si vezmeme, máme 10 municí, víte co lidi, to místo toho vezmeme dnešní stříkačku další, protože ta je hodně užitečná. Co je tohle, to je helipad? Jo, tady je další munice, aha, ok. Dobrá, teďka jsem v zóně, což je fajn, takže ještě chvilku v té zóně zůstaneme, protože se snažíme zase dodržet naše top místo. Hele, zkusíme ty lidi vybejtit, zůstaneme s tím, že máme jenom dnešní stříkačku, že nebudeme mít nic extra. A zkusíme všem říct, hele, pojď nás zabít, my nic nemáme. A potom nakonec bom! A dáme jim překvapku z brokovnicí, co mi na to? Já cítím, že tady tohle je dobrý nápad. Dobrá, tak každopádně teďka se budeme podívat. Jo, tady se zóna teďka zavírá. Jasný. A malá zóna, tak jo, půjdeme spíš nahoru. 8 lidí ještě na životě, to je celkem dost. Dobrá, tak jo, půjdeme neutrálně. Ale mě to celkem jedno, jestli se mezi sebou všichni pozabíjí, tak jako proč ne, sakra, já vůbec si nebudu stěžovat. Dobrý, 6 lidí. Lidi, já jsem ještě zatím nikoho nepotkal. Jak může být 6 lidí na životě? What? To vůbec nechápu. O ne, už se to zavírá. Ježiš, ale já jsem v zóně. O ne, ta zóna je fakt malá, ta zóna je strašně malá lidi. OK, dobrá, budeme držet tu nějaký stříkačku, budeme dělat, že sem patříme. A počkáme, 6 lidí tady ještě. OK, tady je jeden, zkusím ho zabít. Ty vole. Ale. Možná,
Možná, ne, vezmu, necháme si stříkačku, protože ta stříkačka mi přijde, že je fakt brutálně silná. Hlavně nás to heal, ne? Počkat, kolik ještě? 3 lidi na životě, dobrá, počkáme, dokud se nebude stavovat zóna, ok, už se stahuje zóna, tak to je velké špatné. Ok, kde je sakra, poslední na životě, co? Já jsem vyhrál, yes! Já jsem nikoho nezabila, vyhrál jsem. A to se fakt může stát jenom mě, já mám fakt na tyhle věci talent, já si to přiznám. Ale tady tohle, to je backpack! Takže máme víc, máme teďka víc prostoru. Oh, tam je brokáda, pojď, rychle. Ty vole, ber. Oh, za tři vteřiny to začíná. Víš co to znamená? Oh, tak vezmeme ještě tady tohle. Ok, tak máme 3 sloty teďka. Tak pojď, tady tohle zabijem. Tak pojď, kamaráde. Ty vole, já jsem nikoho netrefil skoro. To je špatný, dobrá, vezmeme si další náboje. Oh shit, tady je ještě jeden. No pojď, kamaráde, zdrhej. Dobrá, tohle sejmeme úplně takhle na začátek, protože nemáme co jiného dělat. Ty vole, pojď, kámo, ježíš, jak toho žalšího jsem teďka. Pojď, další kill. Ježíš, kámo, tak tohle ultimátní, ty vole, cože? Ty vole, já nemám náboje. Dobrá, sklídek, vem si stříkačku. A vem si stříkačku a nebereš. Dobrá, nemáme žádný náboje, takže budeme teďka zdrát pěkně nahoru a vezmeme si nějaký náboje. Já vůbec nevím, proč, já jsem fakt špatný, já jsem nikoho netrefil. Já vím, lidi budete mě určitě nadávat, fakt tady ta hra se ovládá strašně divně. Já vám nebudu kecat. Dobrá, musíme najít nějaký náboje, musíme najít nějakou munici, protože tady tohle fakt jako není úplně zábava teďka. Tady tohle je fakt boj o život a o smrt. OK, tak pojď, kamaráde. Pojď. Ty máš koule, já mám koule. Máme ho. Já byl fakt spokojený, že jsme zase vyhráli. Jak minulé, nechápu, jak jsem dal to první místo, to byla fakt halus. Ne, nebyla teda, to bylo profi skill. Ale. A ještě to je nějaká unikátní zbraň. Ty jo, tak pojďte, holky. Co teď tohle? Nemůžu jít do toho? Ne, nemůžu jít do toho, dobrá. Tak nemusím. What the fuck? Kamo, já mám poslední munici, to prdele. Ježišmarja. Ne, mám ho. Yes. To je fakt špatný, lidi, tohle bylo katastrofa, já neumím v téhle hře ještě mířit, já tady tu hru jsem nehrál strašně dlouho a je to fakt trochu něco jiného, není to úplně střílečka, jak si myslíte, a mám takový špatný pocit, že teďka před, Bůh na mě posvítil, 0 munice, tak jo, neposvítil na mě vůbec nikdo, to je špatný, jeden náboj, jako really, to je špatný, jeden náboj je strašně málo, já nevím, co budu dělat, on má brokovnici, já nechci, ne, hej, okay, on není v zóně, opakuj si to, je, tam je další, čau, hej, kamo, nechceš toho druhého spíš sejmu, kamo, jste tady dva, no, běžte se zabít a vzájem, to je ono, pěkně se povražděte, ne, já tady nejsem, ok, já tady nejsem, ne. já fakt z týhle hry mogl žít, tyjo. Ne, já tě nepustím, vám dochází munice, kamo, mám pocit, že nemají munice, a ty vole, tak pojďte, what the fuck, jak to, že přežil, když já jsem byl v zóně, já jsem měl dost životů, totiž on měl víc životů než já, a tak tohle mě strašně bavilo, to byl dobrý round tady tohle, to jsem nečekal, že dopadne až tak skvěle. Ok, každopádně pojďme, tady je rovnou batužek, já už úplně najete, já už úplně vím, co v téhle hře dělat, to je skvělé, každopádně ještě nemám ale žádnou munici, tam ten týpek se mě snaží zabít, roztomilé, ale bohužel ne, mě by spíš zajímalo, proč tady tohle nejde otevřít, mě štve, že ty kryty nejdu nějak rozbít, že by v nich třeba něco bylo, ok, tak jo, zóna vypadá, že celkem prosperující. A bude spíše u nás, tady je další, tak tohle je špatný lidi, tohle nevím, jestli se nám povede vyhrát, tady možná skončím trochu hůř, tíška, on je furt ten psycho, už pronásleduje, ty jsi tak divnej, Měž ode mě pryč. Vezmu si další injekci. Že píchnu ji rychle do sebe. Já starám, nemám místa, potřebuji nějaký sloty. Já nemám, sakra, mám tu poděnou injekce, nemám vůbec nic. Ach jo, tady taky nic není. To tady je military base, tady není doslova ani ně. Tak pojď. No, mě nesejmeš, kámo. Co tady tenhle týpek, umřel nebo ne ještě? Hej, on ještě neumřel. Jo, umřel. To znamená, že já můžu tam mít. Počkej, dobrý. Oh shit. Oh, ne. Oh, ok, dobrý. Tak jo, máme kladívko, lidi. To je všechno, co já potřebuji teďka ve svém životě. Máme kladívko. Ouch. Tak jo, pojď. No, pojď. Ne, on ví, že já nejsem v zóně. On mě, ten týpek je úplně jasný, on mě chce. Ten moji prdelku fakt chce. Ten mě se strašně chce. Lidi, ten fakt jako ten se úplně do mě zamiloval. Ten nechce nikoho jiného než mě teďka. Ale já se nedám.
Ne, moje prdelka je jenom pro mě a pro nikoho jinýho. Ani o tom neuvažuj. Ne. Ne. Kam, kolik je nás naživu ještě? Ještě tady nikdo není. Já potřebuji, aby on se odlákal. Potřebuji ho odlákat jeho pozornost k někomu jinému. Hele, je tady nikdo jiný není. Já myslím, že jsme tady jediný dva. Kdybychom jim mohli spíš, kde je ten zbytek teďka. Jako je blbý, že nemám moc životu, to je taková trochu nevýhoda. Ale dobrý, tak je další mrtvý. Ježiš, kámo, tenhle týpek, to je takovej psychop... O! Ok, to bolelo, to si přiznám. Mě trochu štíplo. Tři naživu a já jsem jeden z nich. Dobrá, o ne, no jo, pojď. O, ne, sakra! Já jsem se fakt snažil rychle vzít ten štít, ale ono to nefungovalo. Třeba nemám podělanou anglickou klávesnici. OK, tak je, pojďme ještě. Tady tohle, fakt jako to mě neříkejte, že... OK, vezmeme F-ko, proč to nejde? Jo, motorka, to je fakt dobrý. OK, pojď, rychle, tady vezmu, tady vidím už nějakou zbraň. Rovnou ji beru, vůbec o tom nebudu uvažovat, tady nemám nějakou munici. Teď to nejde sakra jedničku a dvojkou swapovat ty zbraně, to je trochu nepříjemné. Tak za 4 vteřiny začíná zápas, já tady zůstanu rovnou, protože tady je munice další a munice strašně vzácná v téhle hře. A zkusíme tohohle týpka zatím sejmout. Uvidíme, jak se nám to tady povede. Tyjo, tady je toho strašně moc. OK, co je tady vůbec tohle? Já bych měl spíš, že co tenhle týpek tady furt dělá. On se snaží prostě jako přejet, já chápu jeho strategii, ale nevím, jestli úplně funguje. No pojď. Cože? Tady tohle já nepřijímám. Můžete vysvětlit, jak narval tam tu tlustou dvoumetrovou kládu mezi ty dva palý pěti stromečky, když to ani nejde, to není fyzicky možný. Jsou zpátky! Oni jsou chyběl! Tak já zase jsem vůbec nic nenašel, mimochodem mám boxerku, můžete vysvětlit, jak to sakra se tady ukázal v téhle hře. Já se samozřejmě nebudu stěžovat. Hele, půjdeme do military basky teďka. Já ani nevím, jestli tady tomu můžeme říkat military basky, ale půjdeme do ní, protože tady určitě na 100% něco bude zajímavého. Já vím, že tady vždycky něco nemám. No, já jsem tam našel fakt dobré zbraně. Tak budeme doufat, že ji někdo nepobral celou. OK, není tady auto, takže asi nejspíš to pobrali. Ale, tak to jo. Hele, tak teďka mám ultimátní výbavu. Lidi, já vám říkám, že teďka neexistuje lepší výbava. Co vůbec mám? Já mám snipu a brokádu, nebo co to je tady tohle? Vypadá to fakt dobře, ale musím trefovat lidi s tím. Oh. Tady všichni mají ty podělaný, hej, běžte pryč s těma autama. Já fakt se s váma nebavím. Oh, ale, tak pojď. Oh, 800! Jenom z tohohle zaskočilo, cože? Tak to je šílený, to je fakt hodně velký. Počkej, abych se mohl vzít jeho zbraň, že? Já se vezmu jeho zbraň, jsem teďka se sejmul. Protože já nemám munici v téhle zbraně. Oh yes, to je hodně dobrá zbraň. Nějaká modrá zbraň ještě, to bude nějaká vzácná, má hodně nábojů, hlavně to se mi líbí. Náboje jsou hodně důležité pro mě. Tak je zůstanu s tím, no to je nějaký Glock možná, nebo něco takový, nějaká střelná pistolka. Poslední naživu, lidi, tak to jsem v klidu. Tohle. Tak možná nejsem v klidu. Oh shit, oh. Ne, tohle mě nedělej. Oh! Yes! Alfa samec, oh! Já jsem bůh! Tahle hra mě fakt strašně baví. Já ani nevím proč, ale fakt skvělá. Já vím, že to furt říkám v téhle hře, to je úplně adrenalin, tyjo, tady tohle. Oh, ale, co pak jsme to tady našli? Co pak jsme to tady, kamaráde, pojď, no pojď, neboj se. Oh! No tak pojď. Oh! Dobrá, tak jo. To je škoda, že s ním spadla jenom jedna věc. Dobrá, máme každopádně. Další. Dobrá, bereme tady tohle, to je nějaký Glock, to je dobré, to je hodně dobré. No, vystřím, vidím, že tady další na zemi. Bych ho mohl teoreticky potom využít. Ty, ale jako hodně jsme se teďka rozjeli. Nebudu vám kecat, fakt se nám teďka daří. Akorát jsem zvědav, jakým směrem se mám teďka dívat. Ještě 7 lidí na životě, což je celkem dost. O, další triple kill, ale. Kde pak je ten další? Další quad kill! Kolik jsme jich sakra zabili? Wow, samopal. Tak to ne. Tak to mi děláte takovou radost. Vy ani nevíte, jak moc. OK, tak tohle si vezmu do mého arzenálu. Kolik. Ježiš, ještě jsem nabral ty náboje. 69 náboj lidí, to je osud tady tohle. No pojď. Oh, se ti trochu skrábnul tu prdelku, co holka. Kolik lidí ještě na životě? 3 lidi. Jak můžou být 3 na životě? Kamo, já jsem ho skoro sejmul. Ježiš Maria. Oh, mám další pentakill, pojď poslední, no pojď, oh yes, 6 killů, what, já jsem to fakt dal, já jsem puch. Každopádně lidi, tohle mě bude vysvětlit, že díky, možná jste se dívali, jestli se vám tady tohle líbilo, nebo jestli byste chtěli vědět víc budoucna, určitě lajkujte, budu zlomoc vážit, ale ještě jednou díky, že jste držili až do mého konce a budu se věnovat z těžšího videa, tady zatím, čau.